Joj, počkej, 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 počkej. To dostanu jako vypálenou, ale umřou tam. Chtěl jsem říct, že tam umřou oba, ale. OK. Honzo, dobrá práce. Dámy a pánové, já vás si to vlažovat, tentokrát si dáme Krutiho, UFO Krutiho na midu. Akorát, že já jsem si nenakoupil, takže letím trošku tady v závěsu, tam mám milionama. Nicméně licenci asi nekoupil oči, takže to tady zabili. Ale to nevadí, to zvládne, že jo. No, jde si na redku, tak se to tam nějak přehloudá. Nicméně proti se máme Orču, v jungli máme Xina, to tam nebude úplně asi žádná velká hitparáda. Nicméně vlastně poprvé mě vidíte, co, ne vlastně poprvé, už jsem točil toho Santa Clause Brauma. Bude jenom Santa Brauma, ne Santa Clause. Ale v tu dobu už jsme měli ten League Unlocked, což znamená, kdo náhodou by nevěděl, jak jsem partneři Riotu, alias Lolka. Jako jedni z mála, takže díky vám ještě jednou. Tak máme odemčený všechny skiny, krom úplně pár skinů v LoLku. Což ne, že by nám úplně přidal nějaký ultra bonusy, protože spoustu skinů se od vás jako diváků dostal úplně nespočet, že máme asi 340 skinů máme tuším, cca. Což už není zas takovej velikánský milník, ale jsem za to úplně nesmírně věčný, protože máme potom skiny, který bych normálně neměl jak získat, jako třeba ten UFO Corgi, který je prostě bombastický, i když nemá žádný úplně zvláštní efekty nebo tak, tak stejně prostě ten skin má něco takového jakože pěkného. Co ty jsi tam prosím tě vyváděl, jsi tam šel zabít toho Lísina, který tam nebyl, nebo co tady je za, co to bylo? Já si jen tak prostě tady kecám, žvatlám, že jo, a no, my jsme mohli zabít. Bude flashovat, nebo? To byla ale velká škoda. Ten Ignite by nezabil. Jsem podá přemýšlel. Jinak ano, měl bych si vzít asi nějaký jiný SummerSP, ale já jsem to vzít trošku akčně, takže jsme si vzali Ignite a vidíme, jak to pošlape. My jsme teďka, jak jsem byl pořád nemocný, já ještě pořád jsem celkem nemocný, ale už můžu aspoň mluvit, jenom maximálně si občas odkašlám, doufám. Já doufám, že ani to ne, ale předpokládám, že horší už to být snad ani nemůže. Už jsme se snad vyleželi a takovýhle ty ptákoviny. Tak uvidíme, jak nám bude, ale mělo by to je v cajku. Po dvou týdnech, co jsme točili snad jedno jediný video, tuším, což byl ten Braum. Tak, to je velký úspěch a strašně hodně velký nezvyk, ale těšil jsem se na to. Takže Orčo, jelikož točím po takový dlouhý době, tak bys tam mohl dát nějaký jako win, co říkáš. No, kdybych nepušoval, tak jsme ji mohli úplně v klidu i zabít, že jo, za chvilinku asi. No, zabít. My de facto nemáme jak zabít, že já potřebuji nějakých 220 many, abych vypálil úplně všechno. Respektive bych při nejlepší potřeboval i dvě kvečka, takže to mi na manu úplně nevychází. Hlavně nemám ještě ani damage, takže já spíš pojedu na tu Trinitu a pak uvidíme. Nevím, no. Nevím, jak zabijeme zrovna Orču. Není to úplně asi nejlepší pick, co jsme tady mohli mít na instakilly. Má největší sirena, kdyby se maxovala ajíčko, co? Ne? Jsem dlouho nezažil, že bych u někoho měl takový respekt, teda moc celkově Orča se teďka vůbec nehraje, že jo, takže se nemusím úplně debatovat o tom, co si bude maxovat. To je v celku jasný, tam se nic neměnilo. Tak co, Orčo? Nedáme nějaký fight? Ne, že bych asi úplně chtěl, ono má taky Ignite, OK. Voda tak jako vypadá, kdyby tady měla toho Xina, nebo kdybych chtěla tradovat, protože víš, že nemám manu, což jako chápu, ale spíš se bym tady toho Xinážníka, že by tady někde se zjevil. Což doufám, že se mi jenom zdá, že to nebude pravda. A když mi takhle ještě malinko budeš dávat ty QV, tak mi dáš tak ještě dvě a nebudeš mít manu. A já to přežiju. Že jsem o tom odkašlávání vůbec mluvil. Už je to totiž tady. A to se mi úplně jako že nelíbí, no, kolik na farmy. Máme stejně, OK. Máme úplně doslova stejně, tady máme 6 milionů, OK. Tak kecám, ona má víc. Co tam dělá s tou surakou? Jako hádám, že ho zrovna suraka nezabije, jo. Moje minioni, mý minioni tady, že mi to kde kazí. Tak si podle mě musím myslet, že tady mám toho, ne? Když si nalý, jsem se tak jako blbě pohnul. Ku předu a dozadu. Jo, čistě úplně náhodou ho tam dokonce i máme, jo, takže. Já když na ní naskočím, tak ona mi ignite a zabije mě, si myslím. Já potřebuji, aby nám mi dala při nejlepším to kombo. No, no, jsem dead. Ona zrovna dostala tu ultu? Ona podle mě zrovna dostala ultu, protože mě chyběl jeden jediný minion. A já jsem si toho nevšiml. OK, stávají se další věci. Mně by ta ulta v ničem nepomohla, že jo? Já jsem jenom už umlal na někrutě, abych hodil jednu raketu a stejně bych umřel, takže tam
To tam tu svádět nebudeme. Ale kdybych měl oči a všiml si toho, tak by to bylo lepší, no. Jsem sázel na to, že nemám. A moc jsem toho vyflashoval, když jsem si všiml, že mi útí, ale... O, moje reakce v tuhle dobu přece jenom je 11, nebo kolik je? 11 bude. Tak to není asi úplně nejlepší. Věřím, že to Honza s Verčou zvládnou. A Cloud Fiesta tam. Kam ty jdeš? Co? To jí minulo? Ale no tak. Ale no tak. To snad není ani možné toto. To jak se stalo? To jak se tam zamotala? OK. To jsem trošku asi nevychytal. Co se dá dělat? Jeden plát si asi nedáme, že? Kolik máme? 110 ADček. No to dáme nějakých 70, nějakých už mudaných. A je tak rejta, to po nám umřel na sus. A konec celkově ten než bude nastakovaný, tak počkej, tady monster ztrácí hodně nějak farmu, koukám. Hodně slabý slovo. Jaj. Když netrfíme stojícího minima, tak je to špatný, že? Asi předpokládám. To nesvědčí úplně nic jakože dobrého, když se netrefí minion. No co se dá dělat, jinak za 40 sekund máme package. Když si bude na figeny, daruji z toho jako úplně nechci. Neříkám, že jako vidím, že ten top je trošku v pytli, ale... Nevypadá to úplně moc dobře, no. Nebudu vám nic nalhávat. Jak jsem si nekoupil toho Sheena, ale tu fejču, tak pořád nemám manu. Pořád si takový ušmudlaný chcípák mi přijde. No mana no fana. To je prostě špatný tohle. OK. To nebude asi moc velká sranda, no. Ale vůbec nevím, já jsem Kurtiho teďka vůbec nehrál, takže vůbec nic s ním můžu dovolit a nemůžu. Jsem hrál tak možná v Aramu, když jsem ho dostal. A to je přece jenom trošku něco jiného. Ale duti. To klidně můžeme, oni to z toho botu stejně nestihnou a stejně jsou low, takže... Kdyby jsme to nějak nezvládneme to, no OK. To nedáme, hele já už nejdu, ne, hlavně nechodit kupředu. Moje farma. Ty, ale... To se dělá, tady takhle brát farmu. No, teďka jsme ji docela, řekl bych, nakotlili. Docela dost, ovšem zase plzmiu nemáme manu. Jsem ještě možná mohl jít, jo. Já jsem se bál, že by to ještě otočila, ale co já vím. Co já vím, jestli by to zvládla, nebo jestli jí mohl vypnout. Nemám žádný odhad. A hlavně si myslím, že už má ult, takže... Nebude úplně přímo, ale zase pro změnu se ví, že tady nemůže být tanksy, no, tak jsem to možná mohl risknout. Flash jsme když tak měli, že jo, ale... To už je bohužel jedno. No je tady. To jako já nemám de facto... Děkuji ti. Krásná práce, dobrá práce. Takhle by to išlo. Takhle bych si to představil jako, že je to klidně, to dobré. Jsem spokojený. Sám bych ji asi nedal, no. A jaká jsme v cajku? Máme Sheena, máme boty, tady běžel někde Xin. Z mýho zelák jeden na to, pro nám tu znovu umřel. No to bude špatný. To bude hodně špatný. Jako základ úspěchu, že má teleport aspoň zpátky. Kdyby ho neměl, tak ztratí ještě víc. Ono tak či onak, jako to bude síla. Tak jo. Malinko jsme si odkešleli a teďka už to bude dáme a v pohodě. Na sus je asi evidentně pro tu emotu znechucen. Malinko, otrávenej. Ne, že bych se divil, jako on s tím teďka nic neudělá, ale jen ho to nechce nafigit víc, no. Kde mám tu moji orču? Takže já jsem si nevzal package, ale tak jako my jsme ho de facto teďka nepotřebovali, že jo? My jsme ho zbytečně možná ztratili, blbě řečeno. Ty, dobře. Ztratil jsem kvůli tobě nějaký lázy, ty jsi spokojená? Určitě jsi spokojená, to chápu. Myslíš, že dostanu bučko? A asi dostanu, když se dívám do chatu. Verča mi ukazuje. Verča má takhle zaostřenula. Jo, tak asi to bučko teda dám, jako na videu fakt jako... Vůbec nejsem mimo, ten tak vypadá, děkuji ti. On tam má ještě toho Xiana na topu? On tam má první nebo ho tam měl už víc? Právě vůbec nejsem jistý. Bych nekecal. Ale jsem spokojený, že máme konečně to, konečně bučko. Se tady teďka toho hodně změní, na to mi doufám. Jestli neumřu na... Já jsem vzal ten minion, hodně dolázit mu nebo... Imaginární nějaký auto a tak od mýho miniona, který tady nebyl, nebo tady byl, nebo jsem jenom slepej blbej, já už nevím.
Wow, teďka jsem ti to nandal, co? Jsem teda myslel, že mi netrefí, ale OK. Co se dá, já jí vnímám ještě tu sraku vlastně. Vidíte, na to jsem úplně zapomněl. Utrutrutru, to nedělá. Se to stihne, když tak z toho botu. Kdyby to byla fajn otočka. Tady je ten syn. Nepůjde semka? Jsem čekal, že bych chtěl jakože jít, jo, ale ona si podá ten bot, takže bacha. Škoda, že nešel, měli bychom free killa u draka, no ale tak. By bylo hodně velký, jo, kdyby to takhle houpnul. No, asi jako na to dobu. Tam je to hodně velký, jo, jsem si prosím pěkně zapínal tohle vůbec, když... A i tak rejta, jednu bodku. Tam já s tím jako nic neudělám, já ani kdybych tam přijítnul, tak s tím nic neudělám, by nás zabil oba. Přemyslím. Dobře, mám flash, takže by se to asi nestalo, ale já bych ztratil mi, takže... To prostě nešlo, no. To je prostě blbý, dámy a pánové. To je jako něco s tím uděláme. Jedna linka je down. Hodně silně down. Já bych jenom potřeboval tu trinitu, ať máme aspoň ten základ. Pak budu muset zaletět na bot na pingu, třeba když se na tím pohýláte mid. Jestli to nezvládnu napušovat. Respektive já bych někam lítal, kdybych tady měl Urianu, která mi to zapušuje za 2 sekundy zpátky celý. Když já jí to napušu. A i tak, musí se mi tam přikašlat ten minion. Je docela jako ta Urča štve. Mi to pořád... Ona mi to pušuje rychleji než já jí, že jo? Ne, s Xinem já už taky nevím, co tady ten Xin pořád hledá. Ale jdu vám, tady máte toho Xinouza. Olo, pěkné. Už to klapne. Ole. Že jsem fakt přikašle ten minion. To je jim můj drabý do džába. Ne. Já jako nechci být zlej, jo, jako, ale toho tady nechci jako. Uvítal bych na toho midu de facto kohokoliv, tady je Urča. Ale s tímhle to tady jako nezvládnu. To není šance jako. To je jako, že... Já zkusím jenom odlákat, ale to asi taky úplně neklapne. Jako Urča jako věž má na botu, nasus pushuje taky, já bych to možná zvládnul defovat, když mě ona nevyultí. Mě to já ještě nevím, že jo. Joj, počkej. To dostanu jako vypálenou, ale umřou tam. Chtěl jsem říct, že tam umřou oba, ale... OK. Honzo, dobrá práce. Já jsem chtěl říct, že ten Lee Sin toho Dariuse hnedka v zápětí zabije. A že to vlastně bylo vrf. A... Ten Darius mu dal jeden autoatak a ultu po palici, nebo dvojitý večko, tak nevím, jestli mu dal dvojitý večko nebo autoatak, nebo skinu v boji. Ale dostal Vejmas asi za jednu sekundu, no. Možná ani to nebyla jedna sekunda, nevím, to byl docela fičák, OK. Vůbec mě to neznervoznilo. Dávej to draka nebo ne? Já chci jednou využít ten package. Asi ho prostě vezmu. Ještě si dáme kontrolku teda. A jdeme, dejme na to, dámy a pánové. Verča už má ultu. A je tam ještě Xinozo. To já bych klidně šel. Já tam nalítnu hele jako blesk. V pohodě. Dobrý package, že? Já vím, děkuju. Pojď sem. Že by i tebe? Malem jsem jí trfil, ale tohle bylo hodně zvláštní. Co jsem si koupil, jako co tady je vůbec. OK. Tak máme další věž, OK, S má našeho Lee Sina. Musíme dát obě ty věže, na tom botu dám možná i tu naší. Jak se nám to vyplatí pořádně. A my jak tak koukám, tak my na tom nejsme vůbec špatně, můžeme ještě možná... To zvládneme ještě tuhle. To už nedáme, on už... Úplně ten Darius zabila to pekel nějaká. Kdyby jsme měli tu vejbu, tak bychom to možná dali, no. Dobře, to bych byl asi hodně velký optimista, asi ne, ale... znáte to. Znáte mě. Je, jak mu lítají ty fousky tam, ne? V tom. Jen si přiznej, že jsi prostě sráp. OK. Stanksin. Ví o mě nebo neví? Ten je mě jeden spell normálně. Tam už jakože úplně nechci a hlavně tady musí být ta ur...
To nevypadá dobře, jsem se nechal malinko uníst. Dobře, už miznu. Žeby. OK, pojď sem. Jednu raketu, já jsem nedošáhl. Je! Ježiši, to bylo close, bože Kristova noho. Já už mizím. Já odcházím, já nechci mít společného tady s tím 6-1, 6-1 Darusem, který má Iceborne už, Iceborne malé tu. Nic, nají, tak rejta, nemám manu. Tak máme jako když tak retko, no, tak se aktivujeme šína. Pošel, už to, ne, my to nejdeme, chlapče. To je blbej nápad. To je ale blbej nápad. Co tady děláme? Já nechci jako defajdit, já nejsem úplný Rambo. Rambo dingo bongo. Dobře, tak nemám ani damage na tohle, evidentně teda ne damage, mušku. Vaši, tohle je strašná blbost, co tady děláte. To jako je strašná blbost, ale to je úplně ultimátní ptákovina. Proč to děláte, takovýhle věci? Já vypálím, dobrá, to máme. No, Verča tam dojede už. Takže oni to vlastně chlapci chtěli jenom nabejtit, oni to mysleli dobře. Já jsem to jenom špatně pochopil. Huha, OK. Tak to, tak máme asi věž, možná inhib. Tohle máme. To vypadá celkem dobře. Nakonec Verča asi nějaká ultra fetne, 9.03, aha. Už to chápu. Už to chápu. Verča chce jít zpátky na simíky, takže já jsem jí vytáhl ze 7 hodinového hraní simíku, nebo jak dlouho dneska to jede. Nový dodatky jsou nový dodatky, že? Počkej. Un momento. To chce mít prý rychle za sebou to loko, nebo co? Ale ty jako taky docela válčíš, Honzo, jako. Tě, my to nedáme. My to nedáme. Ale snažili jsme se. Nemá Iceborne, že ne? Já nemám ty dvojkový boty ještě, moment! Až na ty dvojky, ej tak rejta. O, tak pane kamaráde, trošku zpomal, jo, zpomal tempo. Všechno v cajku. Pomoc, já nemám dvojkový boty. No. OK, jako tady to chce refnout, jo, já budu hnedka zpátky, já potřebuji ty dvojkový boty. Už mu dáš na to Heroša, už to bude, OK. Honem, tohle, už jdu, už letím. Byla škoda, ale já už letím. Ty, jak mu vůbec nic nedává. Ale. Jsi mě nezabil? Ona letěla, když vás skočila, jinam jsem myslel. Ne, mami, to se nestalo. Ty surako, nerozčiluj má bohušu. Ty, to snad není možný, ježiši. Já jsem si fakt myslel, že jí to odpálí už tam, no. OK. Špatný oko máme, špatný oči spíš. Ale stihneme to vzít, hoši, co? To se tady jenom zapomněla, ne, podle mě. Zapomněla, no. Jsem si původně myslel, jestli mě nebejtí, ale za ten risk mi to stálo. Pošpuštíme tady Heralda. Jako, asi to díky tomu dostaneme, no, ale mohli jsme to pustit na ten top spíš. To je jedno. Tohle bychom podle mě dali i bez toho, no. Já se bojím toho Franty zase, že potom mnou naflešuje. Ale mám tam package. Mám tady možná i blučko. Nemám, OK. Mám slumený zvuky, protože jsem se tak jako náhnul, jestli jako jo nebo jako ne. OK. Hrám si tady jenom kraba. Tak, my jsme tady otať. Se jako tak skovám, hlavně nápadně. Jdem si koupit Ferpit a jdem si package. A jdu vám zlatit všichni na bod, podle mě. Tento pěšky není pušnutý, za chvilku musí padnout přece. Tak jo, já asi zavítám na ten bod. Tam je nabíjky a tam popadají killy. Jdeme na to. Pořádně jedem, leď. tam vlaje všechno, to je skvělý. To je prostě skvělý. Tak, kde jsou? Hele, Urča. Lysin, počkej, já potřebu. Hele, Darius toho nechcu. Toho minu velkou oklikou. Sem. Původně jsem teda chtěl letět trošku někam jinam, no ale tak. Ale, co se dá dělat, že? OK. Dobrá práce, a tohle dáme.
Ale už nám se běží ten a já nemám ten ignite. Já jsem to předkládal, ty surace na tom jdu. I když vlastně úplně zbytečně, protože ona tuším v tu dobu nebyla ani ultinu, když tak jako zašmátrám, za náma je ten Xin. Jo, určitě je tady ten Xin někde. Nezalezl nám už sem kam mezi tím, co? Ne? Jako, že by si dával toho draka? Bylo divný, ne, co? Ale to celkově takový zvláštní, jakoby, když tak na to koukám. Ne, on šel do báze, OK. A vlastně nepotřebuješ moc pomoc, ne? Nebo nemusím. To je jasný, já si vezmu radši tu farmu tady a všechno bude v pohodě. Já bych chtěl na BF, no ale to nám nějak nevychází zatím. Ještě musíme chvilku počkat. Malinko zbystřit. Tak. Hele, Suraka, frigil. Hopla. Frigil. Já jakože na Suraku damage mám. Jako o tom žádná. Bude ultit, nebude? On to přesměruje za chvilku zase. Jako pušuje se na báze, já vám do toho nechci úplně jako kecat, jo, jako ale... Takže padá, no. Padá báze, a když padá báze, bude mi ultit, nebo ne? Ne? Ty nešaj na to. Ty jo, tak teď se mi to dal daleko. Jsem mi dal velký damage, já potřebuji jenom... Jsem se úplně... Uo! Jako nakonec fajn, jako nakonec hodně dobré, ale... To dáme. Já jsem tam vlítnul nějak moc jako jolo do akce, protože já si stál v tom silenci. Já nemám moc velký. Jsem jí mohl trfit a zabil bych jí. Taky moc neumíš trfovat, Ezzy, ty seš jako já tuhle tu game. Skočíš a netrfíš ani jeden spell. No ok. Jako pušuje si zase celá báze, jen mě trošku teda mrzí, že ten Asus na tom topu nezvládá moc pušovat. Už tam celou dobu nikdo není, co blbne. Mu hrábl v palici, už na to nemá, nebo co? Co se mu stalo najednou? VTF, se na to rozběh. To já jdu. OK. Tak jo, tak máme asi win. Jsem k tomu malinko přišel jak slepý k hostem, sice máme nějaký killy a assisty. Já jo, OK, no to snad ne. Nemáme nějaký. Ten Duran mi nebude stačit. Oh! Žijem, kde je ten S? Dnes jsem mrtvý, to dobré, šlape to jako hodinky. Já to jenom zatočím, hlavně nenápadně. No já to asi radši zabalím, co? Já myslím, že ty tři inhyby jim budou stačit a Verča to dá si ukončit sama. Už na to prej nemá nervy. Si mít si to jako druga, prej. Co? Si já v srandu samou sebou, to ne. Tak. Jako těch 50 se asi nepočkáme, že? My jsme byli hodně to. OK, ten myslím, že se dáme redku, vrátíme se pro toto, ale tak se nevrátíme. Tak prej ne, OK. Jsem spokojený. Plně spokojený po takový době nebo po takový době. Jako několik dní se netočilo a to je vždycky, že jo, nějaký rozdíl. To je, kdybyste měli dovolenou nebo něco a pošli zpátky do práce. To je prostě špatný. No. Podle damage bych měl dát Verče, ale jakož i náš support dal větší damage než jungle a to. A top, tak si myslím, že asi dám dneska, dám Honzovi. To je top, že jo, top to defeatnul. Mid nevím jak na to, mid jungle. Mid vím jak na tom byl, nebyla to žádná velká hitparáda z začátku. Počkej, jak jsme na tom v quarterbacku. Druhý, někdo měl víc CSek než já, to je skandál. Ne, že bych se divil jako, CSek jsme moc neměli, nicméně dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se zítra do dalšího videa, možná pozítří a možná spíš zase, tak jako fakt nevím, jestli náhodou ta nemoc nebo tak něco, prostě nechci radši slibovat. Jen to mám takový začetý, že říkám zítra nebo pozítří, ale uvidíme. Mějte se pěkně a čau.